automatické stahování přestává fungovat, právě v den ho totiž vyřadil z provozu Zdeněk Rejšek a Ladislav Hruška, televize Prima. Nakladně řeší policie dva případy, kdy zloděj okradli důchodce. Jednou to dokonce byla částečně ochrnutá 670letá žena upoutaná na invalidní vozík. Přestože si v obou případech zloděj odnesli jen několika tisícovou částku, pro důchodce to znamenalo veškeré úspory, které vyplatili jako domácnosti a hlavně pečovatelskou službu, bez které se neobejdou. Paní Marie ze Slaného, 76 let, 13 let na vozíku, částečně ochrnutá. Při každé vzpomínce na osudný den, kdy přišla o všechny peníze, se rozpláče. Otevřela dveře svému pejskovi, Betince, aby se mohla vyvenčit. Sama se přesunula také na záchod. Když se vrátila, měla uprostřed kuchyně asi 50letého muže. Muž řekl, že se jde pro policné za auto. To používá její vnučka, která ji všude vozí. Auto je ale psané na paní Koukoličkovou. Muž požadoval 10 000. Důchodkyně otevřela šuplík, kde měla všechny své úspory. Tak si je vzal, no tak to bylo, tak jsme se domů pustit. A byl pryč. A takových případů policie eviduje řadu. Důvěry starých lidí zneužil i muž ve Lhotě u Kladna. Tato žena od té doby vůbec nikomu neotvírá, ani známým lidem. Policie u obou stařenek zajistila několik slov. Zloděje, jako kritikla. Tráme, pravděpodobně se nejde v případech o stejného pachatele. Vyzývá děti i vnuky důchodců, aby staré lidi poučili o tom, co se může stát. Ti se totiž často stávají obětí trestných činů, protože jsou důvěřiví a zároveň bezbraní. Cizí lidi by si ke své blízkosti neměli vůbec pouštět. Na pomoc potom může být. Cena elektřiny klesá.